Vy děláte improvizační divadlo. Dělám. Dokonce jste prý zorganizoval festival improvizačního divadla. Jo, nedělal jsem ho teda sám. Ano. Dělali jsme ho v rámci našeho improvizačního divadla. Ano. A letos budeme dělat další ročník a bude to prima. Jo, a jak probíhá ta organizace? Taky je to velká improvizace? Jako? Snažíme se, aby to nebyla velká improvizace. Sezveme všechny improvizátory, nebo ne všechny, improvizátory z celé České republiky. Ano. A ti se sjedou k nám, teda do Ostravy. A tam se společně máme workshopy, máme různé představení a takhle. Nechcete přijet, Ondro? Tak jako zatím mě nikdo nepozval. Jste taky tak jako šáhnul na tu improvizaci? Jakože myslím docela dost šáhnul. Chlapečku, jestli šáhnul na improvizaci. Tak si pojďme říct, kdo tady toho odimprovizoval víc. To si jako říct můžem, no. No. Jako buď uznáte, že já, anebo prostě odcházíte bez výhry. Já mám po proti šesti lovců v tuhle chvíli. No, přesně. Ne, tak jako šáhnul, no. Jasně. Tak když mě pozvete, tak já vám to samozřejmě po tom, co jste teď řekl, velmi rád odmítnu.